Z Nového Jičína do Beskyd začal opět jezdit cyklobus. Nabízí dopravu do výletních lokalit na Pustevny nebo Horní Bečvu. Radnice ale současně řeší i další možnosti, jak cyklistům zpříjemnit jízdu městem. Od května do konce září opět jezdí z Nového Jičína cyklobus. Jeden spoj směřuje na Pustevny, druhý na Horní Bečvu, Bumbálku a Bílou. Radnice se na jeho provozování domluvila s Kopřivnicí, Příborem, Frenštátem a Rožnovem pod Radhoštěm. Ze statistik, které jsme měli z loňského roku, tak vychází, že průměrně tam skutečně třeba bylo kolem 20 až někdy 30 lidí, což je poměrně hodně na to, že třeba někdy byly i deštivé dny, takže jsme se dohodli na pokračování té spolupráce a já si velmi vážím toho, že vlastně ten cyklobus provozujeme díky tomu, že jsme se dohodli na jeho spolufinancování. Celková ta částka, kterou města přispívají, 316 tisíc korun a Nový Jičín z toho dává podle počtu obyvatel 91 tisíc. Autobus s přívěsným vozíkem pojme 24 kol. Pro cyklisty je dobré si místo raději rezervovat. Využít cyklobus mohou samozřejmě i pěší turisté. Během května, června a září jezdí pouze v pátky a o víkendech a potom o letních prázdninách jezdí i ve všední dny s tím, že v pátek odpoledne ve 14.10 jde vždycky jeden spoj na Pustevny a potom v sobotu a v neděli už v 7 hodin odjíždí jeden spoj na Pustevny a potom 9.55 spoj na Horní Bečvu, Bumbálku a Bílou. No a potom o těch letních prázdninách vždycky ještě navíc, teda ve všední dny v 8 ráno odjíždí jeden spoj na Bumbálku. Veškeré podrobnosti o cyklobusu, jízdní řád, ceníky i typy na výlet jsou na webu novyjičin.cz/cyklobus. Nový Jičín ovšem cyklodopravu podporuje i dalšími způsoby, například zapojením do květnové kampaně do práce na kole nebo snahou o získání povolení jízdy na kole v některých jednosměrkách, například nádražní Havlíčkova nebo Dobrovského. Město už dlouhodobě zvažuje, že některé jednosměrné ulice zpřístupní v obou směrech pro cyklistickou dopravu. Ulice s tímto řešením už ve městě existuje, je to například ulice 28. října nebo ulice Lidická či ulice Poděbradova. Cyklogenerál z roku 2014, což je strategický dokument řešící cyklistickou dopravu v Novém Jičíně, již vytipoval ulice, která jsou vhodná pro toto řešení. Jedná se o ulice především v centru města nebo ulice, které navazují na již existující cyklistickou infrastrukturu. Je to řešení, které je snadno realizovatelné, levné a věřím, že zajistí pohodovou jízdu na kole tady v centru města. Reálnost a bezpečnost obousměrné jízdy cyklistů ve vytipovaných jednosměrkách nyní zpracovává projektant. Souhlasit musí dopravní inspektorát Policie České republiky. V Praze 1 se nachází řada dopravně problematických míst tramvajových tratí, kde dochází k častým dopravním nehodám, kdy dojde ke kolizi tramvaje s auty, respektive schodci. Praha 1 ve spolupráci s dopravním podnikem hlavního města Prahy tato místa zkontrolovala a vyzývá k prevenci a opatrnosti. Zhruba 46% všech havárií tramvají se vlastně odehrají na Praze 1. Je to přirozeně následkem té velmi zahuštěné dopravy, která v těch úzkých ulicích Prahy 1 je. Je to pro nás i takový důležitý markant toho, že je zapotřebí v centru města tu dopravu poněkud sklidnit. To se týká ale hlavně automobilové dopravy, což by mělo počet dopravních nehod snížit. Častou příčinou nehod je ale nejenom přehuštěná doprava v centru Prahy. Na vině jsou i samotní řidiči, kteří se plně nevěnují řízení. Také chodci se ale dívají jinam, než by měli. Je největší problém takzvaný mobil zombie, kdy prostě sledují dění na mobilním telefonu, ať již to může být třeba navigace, jako cizinci hledají, nebo si prostě vyřizují nějaké věci a vstupují do jízdní dráhy tramvaje, která nemůže uhnout. Jedním z nejčastějších míst, kde dochází k dopravním nehodám, je úsek mezi Národní třídou a Národním divadlem až dále po újezd. Za posledních 5 let tam došlo zhruba ke 140 nehodám. Nehody se ale stávají i na dalších místech Prahy 1. Celý úsek kolem Václavského náměstí, to znamená Jindřišská ulice a dál do Lazarské. Dalším místem, kde často dochází ke srážkám jak automobilů s tramvajemi, tak i chodců, tak je vlastně oblast kolem náměstí Republiky, to znamená Dlouhá Třída, a to jak směrem vlastně na nábřeží kapitána Jaroše, tak i na opačnou stranu směrem k Bílé Labuti. Dopravní podnik se proto snaží informovat veřejnost a apeluje na to, aby v blízkosti tramvají dbali na svou bezpečnost. Ondřej Švec, Televize Praha. Na letňanském letišti proběhne v letních měsících série hudebních koncertů. Tyto akce s velkým počtem návštěvníků se dotknou i dopravy v městské části, konkrétně vjezdu do Letňan. Zatímco dříve byly Letňany při takovýchto akcích hermeticky uzavřeny, včetně všech páteřních komunikací, letos je ale všechno
všechno jinak. S tím, že vlastně správcem těchto komunikací je magistrát. Teď se rozhodl poprvé po jich letech, že to nebude uzavírat. Argument od magistrátu je takový, že je to šikana řidičů. Městská část má v tuto chvíli jedinou možnost, jak ochránit rezidenty Letňan. Silnice, které má ve své správě, tedy vnitřní silnice 2. a 3. třídy, uzavře dopravním značením. Letňančtí si zároveň mohou vyzvednout vjezdové kartičky, díky nimž se dostanou přes různé uzavírky a zátarasy bez problému domů. Bude tam nějaká ostrá, bude tam policie, záleží na domluvě, takže v tuto chvíli, aby lidé věděli, že to vlastně není naše rozhodnutí a je to čistě magistrátní rozhodnutí. Já za sebe neumím říct, jestli je to šťastné rozhodnutí, nešťastné. Vše ukáže čas. Teď nás čekají, myslím, že 3-4 velké koncerty. Potom se to vyhodnotí s magistrátem a uvidíme výsledek. Dalším velkým tématem, které aktuálně rezonuje celou Prahou, včetně Letňan, je možné omezení rychlosti ve městě z nynějších 50 km za hodinu na plánovaných 30 km za hodinu, což by rovněž mělo velký vliv na dopravu nejen v městské části. Za mě čistě je to totální nesmysl, jelikož 30 jako taková není možné, aby byla plošně zavedena, vůbec ne na páteřních silnicích. Je potřeba, aby autonomně se to nechalo na těch městských částech, ty si sami uznají, jestli to udělají u škol a tak dále a tak dále. Zatím ale o ničem takovém rozhodnuto není, jde tedy pouze o návrh, který nemusí být schválen. O tom, zda je 30 v Praze správná či nikoli, ale v následujících týdnech a měsících ještě určitě proběhnou vášnivé debaty s příznivci a odpůrci na obou stranách. Ondřej Švec, Televize Praha.